Krátce po sametové revoluci vznikla softwarová společnost Stapro, která se od svého prvopočátku specializuje na informační technologie pro zdravotnictví. A vznikali jsme na základě skupinky, která se sešla v pardubické nemocnici zhruba v počátku 80. let a která se tam snažila dělat to, co jí baví. To znamená něco, co bylo na pomezí medicíny a informačních technologií, které tenkrát přicházely. My jsme hnedka vlastně v 90. letech, jak to šlo, tak jsme se dohodli s tehdejším měnícím se vedením nemocnice, že bychom rádi činnost pro nemocnici dělali jako soukromý subjekt. Tam jsme získali i první kontrakt, no a začali jsme se zabývat i nákupem a prodejem technického vybavení, což vytvářelo nějaké zdroje, abychom mohli začít vytvářet programové vybavení. Začátky byly postaveny na tom, že jsme dělali poměrně unikátní systémy pro sledování pacientů na jednotkách intenzivní péče. Od té doby společnost Stapro dál rozvíjí své počáteční aktivity. Aktuálně zaměstnává na 250 lidí a je v této oblasti na trhu českou jedničkou s ročním obratem kolem 200 milionů korun v Čechách a 70 milionů na Slovensku. Naším hlavním produktem je software, který pomáhá v procesech, které jsou ve zdravotnictví. To znamená vše, co se týká pacienta v nemocnicích, od jeho příjmu, sledování péče, na něj sledování nákladů, na něj sledování jeho zdravotního stavu až po jeho propuštění. Společnost Stapro se tak za rok 2018 stala českým lídrem Pardubického kraje.